Takže zdržil Flint Kriza, Sutošrika a dneska, jak můžete vědět, to bude další díl ze série LEGO Ninja Kumu Video Game Postavy. No a v dnešním díle se podíváme na Boloba, což byl teda jeden z mistrů živlů a konkrétně to byl mistr přírody. No a ten se nachází teda na této lokaci jménem Uncrusable Jungle. No a už tady za chvilku ho budeme mít, protože už jsme tady přímo u něj, tamhle vidíte už možná, tam bylo trošku vidět, že nahoře je nějaká postava, vybíháme tady po těch muchomůrkách a vyskačeme nahoru, no a tady nahoře se nenachází nikdo jiný než Bolobo. Tak, no a můžeme se nějak rozebrat. Tak, no a máme ho teda tady, no a myslím si, že to je super postava, má takový ten dílek, jak vlastně to je hlava a fousy dohromady. Taky to torze je takový zajímavý, víte, že tam má nějaký to pírko a má takový kraťasy. To je teda super, jako zbraň má teda tuhle tu jeho hůl, teda taky vypadá docela hodně pěkně, se mi docela líbí. A právě má to teda taky živel, no a to je teda, jak jsem říkal, příroda. No a jako můžete vědět, že to máte takhle, no a má to působit jako nějaký štít, řekl bych, že by to měl být štít, já jsem to teda ještě neměl na čem testovat, ale řekl bych, že by to mohl být štít. A má teda ještě může používat hůl, takže to znamená, že může otevírat takový ty mechanismy díky té holy. No a celkově si myslím, že to je super hodně dobře vypadající postava, jo, vidíte prostě. Je to skvělá postava, je to jeden z mistrů živlu, no a mistrů živlu je tady docela dost v této hře. Takže další díl možná taky bude na nějakého toho mistra živlu, protože prostě jich je tady hodně. No a teda toto bylo pro toto video jako vše, pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, napište koment, video, jako jste všem svým kamarádům, pokud byste chtěli další takovýhle videjka, no tak dejte rozhodně like, no a zatím jako vždy, hezky český youtubersky, čau. I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the streetlight.